1300 stran, 4 roky práce a spolupráce 145 odborníků na encyklopedii modlitby, která právě vyšla ve vatikánském nakladatelství. Otec Borriello, jeden z autorů, říká, dnes mají lidé touhu setkat se s někým, koho neumí charakterizovat, ale na druhé straně pozorujeme neustálou potřebu zábavy. Přinášíme jedinečné záběry z Vatikánské knihovny, která zůstane pro badatele 3 roky uzavřena. Rukopisy budou přemístěny z původního skladu, který bude rekonstruován, do Vatikánského tajného archivu. Nový prefekt Monsignor Pazini říká, vytvoříme zvláštní prostory pro papíry. Dnes přinášíme druhou etapu našeho putování zemí Klokanů, která se připravuje na přijetí tisíců mladých z celého světa. Arcibiskup Camberej Coleridge nám řekl, celá tato příprava vnáší do naší církve novou sílu. Naše mládež chce ukázat světu nadšení ze své víry. Teologie lidského těla byla na programu konference, kterou zorganizoval papežský institut Jana Pavla II. Biblista Pelletier řekl, rozdíl mezi mužem a ženou je důležitý ve stvoření a rovněž i ve věčné spáse. Napomáhat prožívání smrti s důstojností a ukazovat přitom umírajícímu solidárnost v lásce bylo vždy povinností, nikoli samozřejmostí. Není řečeno, že by největší objevy lékařské vědy sloužily pro službu umírajícímu životu. Ten se totiž může jevit jako bezvýznamný, zvláště když se jedná o chudé a opuštěné, kterým se z hlediska užitečnosti nevyplatí pomáhat. Slova svatého otce na nedávném sympoziu na téma být nablízku nevyléčitelně nemocným a umírajícím vyžadují upřímný podíl celé církve a společnosti na této dávné a přece stále aktuální problematice. Smrt, k níž všichni směřujeme, je důležitý okamžik našeho života. Má smysl, pro který stojí za to připravit se a doprovázet, anebo ne? Benedikt XVI. Připomíná matku Terezu, která chce, aby nejchudší zakusili v obětí bratří a sester lásku otce, který je přijímá. Úsilí paliativní medicíny o zmírnění utrpení nevyléčitelně nemocných jde správným směrem. Jak připomíná svatý otec, i v regulaci práce je zapotřebí přiznat příbuzným možnost péče o umírající. Musí se rozvíjet celá kultura solidarity, protože, dodává svatý otec, společnost, která nedokáže přijímat trpící a není schopna skrze soucit utrpení sdílet a tak je vnitřně snášet, je společností krutou a nelidskou. V tomto duchu církev znovu zdůrazňuje svůj odmítavý postoj vůči jakékoliv formě přímé eutanazie. Nemůže totiž nevěřit v lásku a v naději, ve smysl utrpení a v nadzemský cíl každého z nás. Pondělí dopoledne přijal Benedikt XVI. Na audienci ve Vatikánu účastníky kongresu na téma být nablízku nevyléčitelně nemocným a umírajícím, který zorganizovala Papežská akademie pro život při příležitosti svého 14. generálního zasedání. Svatý otec odsoudil jakoukoliv formu eutanazie a zdůraznil naléhavou výzvu vnášet do širokého horizontu lidského života světlo zjevené pravdy a naději. Vzájemné úsilí občanské společnosti a komunity věřících musí směřovat k tomu, aby všichni mohli nejen žít důstojně, ale také dojít k okamžiku zkoušky a smrti v bratrském a solidárním prostředí také tehdy, když je smrt zastihne v chudé rodině nebo na nemocničním lůžku. Minulý týden byla představena encyklopedie modlitby dílo o více než 1300 stran, které vyšlo ve vatikánském nakladatelství. Pojednává o křesťanské duchovní tradici, ale poukazuje rovněž na velká světová náboženství. Soukromá modlitba jako tajemný rozhovor duše a modlitba ve společenství jako synovský a zároveň společný dialog s Bohem Otcem. Modlitba v průběhu dějin skrze ta nejkrásnější slova mystiků.
Křesťanská modlitba v podobě žalmů nebo v liturgii či modlitba posvátných knih velkých světových náboženství. Řeč je o velkém duchovním bohatství obsaženém na 1300 stranách encyklopedie modlitby, jejíž hlavními autory jsou Claudio Rosini, bývalý ředitel vatikánského nakladatelství, a otec Patricio Sciadini. Vyšla ve vatikánském nakladatelství v návaznosti na předchozí díla Slovník mystiky a Nový slovník spirituality. Kniha byla představena v uplynulých dnech v aule Pavla VI. Na Papežské lateránské univerzitě v Římě v přítomnosti státního sekretáře kardinála Tarcisia Bertoneho a několika spoluautorů. Jeden z nich, otec Luigi Borriello, vysvětluje, jak může být takovéto dílo užitečné v současném kulturním světě, který jako kdyby opovrhoval jakoukoliv formou introspekce. Zatímco na jedné straně existuje hluboká potřeba každého člověka setkat se s někým, koho neumí charakterizovat, na straně druhé pozorujeme odvádění od této naléhavé a vrozené potřeby člověka. Odváděním se zde rozumí internet, sdělovací prostředky, televize, rádio, diskotéka a podobně. V člověku existují tedy tato dvě soucna, která stojí ve skutečnosti proti sobě. Domnívám se proto, že se může jednat o pomoc, o způsob, jak říci dnešnímu člověku, že existují hodnoty, které může najít v sobě samotném a kterému vhodným způsobem nabízí tato encyklopedie. Zahrnuje nejenom křesťansko-katolický svět, ale i různá náboženství či obory, jako jsou například filozofie a sdělovací prostředky. Ze 4 částí encyklopedie, která se připravovala 4 roky za pomoci 145 odborníků, vyniká právě nový pohled na vztah modlitby a internetu. Jak vysvětluje další z autorů, otec Edmondo Caruana, touto dosud neprozkoumanou oblastí se zabývali zejména s ohledem na mládež. V encyklopedii je odkaz na 18 internetových stránek, kde se člověk může modlit. Jsou-li totiž sdělovací prostředky využívány pro boží slávu, mohou se stát nástrojem modlitby. Proto, když třeba mladí pracují s internetem, mohou si říct, podívám se na chvíli na tyto stránky. Když si pak mladý člověk přečte anebo poslechne nějakou myšlenku a osvojí si ji, je to forma modlitby k Bohu. Modlitba je nádech duše, zaznělo během prezentace na Lateránské univerzitě. Toto tvrzení platí pro všechna náboženství, ačkoliv ne všechny pojímají modlitbu stejným způsobem. Jak vysvětluje profesorka mystiky Maria Rosaria del Genio, cílem encyklopedie je poukázat na velké poklady spirituality při zachování příslušných rozdílností. Je pravda, že všichni lidé stvoření pro boží obraz se obracejí k Bohu, ale určitou zvláštností je křesťanská modlitba, která prochází rozjímáním nad Ježíšem Kristem. Tuto zvláštnost nenajdeme u jiných náboženství, neboť pouze my máme Boha Otce, který nás volá a přijímá. Tento prvek je v jiných náboženstvích zdůrazněn ve velmi malé míře. Ve středu dopoledne svatý otec pokračoval v katechezích o církevních otcích a zakončil své úvahy o postavě a dílech svatého Augustina. Audience probíhala na dvou místech, nejprve ve vatikánské bazilice a poté v aule Pavla VI. Bůh je láska, zdůraznil svatý otec, který shrnul jednotlivé etapy cesty obrácení biskupa v Hippo. Setkání s ním je jedinou odpovědí na nepokoj našeho srdce. Benedikt XVI. Dále všechny vyzval, aby především v této postní době rostly v lásce konkrétními gesty solidarity. V očišťování vlastních tužeb a nadějí ukázal cestu pro přijetí boží něhy. Z vatikánské apoštolské knihovny, která bude kompletně rekonstruována, se právě stěhuje 150 000 rukopisů do vatikánského tajného archivu. Jak uvidíme, jedná se o velmi náročný úkon.
150 tisíc rukopisů, kodexů a dalšího archivního materiálu se právě stěhuje z Vatikánské apoštolské knihovny. Z tohoto skladu, který v papežské knihovně nazývají familiárně bunkr a do kterého se materiály dostaly před 25 lety, se vše na 15 měsíců stěhuje do Vatikánského tajného archivu. Do roku 1983 byly umístěny v těchto stísněných prostorách nad příruční knihovnou, ve které mohli do rukopisů nahlížet pouze odborníci. A ještě předtím, do roku 1912, byly uloženy v těchto skříních z historického Sixtinského sálu, který je dnes součástí vatikánských muzeí, jak nám vysvětluje vedoucí sekce rukopisů Paolo Vian. Jedná se ovšem o dočasné přemístění. Dokumenty se z poměrně bezpečného místa dostávají na krátkou dobu do provizorních prostor, aby se posléze vrátili zpět do bezpečného místa. Stěhování, jež začalo v říjnu a potrvá do konce března, je nezbytné k provedení rekonstrukce skladu. Jedná se o první a nejdůležitější stavební úpravy, v důsledku kterých bylo zapotřebí uzavřít Vatikánskou knihovnu pro veřejnost na 3 roky. Problémem je na jedné straně malý prostor a pak také celková modernizace. Bude zde instalována nová klimatizace, předělá se elektrická síť, vznikne také nová podlaha. Při tom všem se získají nové prostory uvnitř skladu, protože v této chvíli je naším největším problémem právě místo. Dále přibude nová vrátnice, výtah, který bude spojovat sklad a horní patra, a přemístěny budou také motory klimatizace, které jsou dnes nebezpečně blízko rukopisů. Hovoříme s novým prefektem knihovny Monsignorem Passinim. Papíry budou uchovány na jiném vhodném místě než ostatní materiály, aby měly stálou teplotu a vlhkost, kterou tento typ papíru vyžaduje. To znamená, že bude připraveno například nové vybavení, že ručně psané katalogy rukopisů budou během těchto 2-3 let zpracovány do digitální podoby. V každém případě se stanou přehlednější a dostupnější všem zájemcům. Potranno essere o digitalizzati o comunque resi più accessibili in una maniera anche più agile, più comoda da consultare. Badatelé, kteří pravidelně navštěvují knihovnu, vědí, že v průběhu těchto 3 let nebudou rukopisy k nahlédnutí. Nyní budou materiály uloženy do krabic, ve kterých je budeme stěhovat, a tudíž se k ním nikdo nedostane. Dokonce ani my z Vatikánské apoštolské knihovny, kteří je budeme stěhovat. V případě potřeby lze nahlédnout do našeho fotografického archivu, který je velmi bohatý a kde jsou fotografické reprodukce všech materiálů. Při stěhování těchto vzácných pokladů kultury budou použita všechna možná opatření. Kodexy budou zabaleny podle rozměrů do speciálních obalů a budeme dbát na to, aby při stěhování došlo k co nejmenším vibracím. Podle materiálu, z něhož jsou rukopisy vyrobeny, budou použity 3 druhy krabic. Použili jsme materiál vhodný ke konzervaci i nové druhy materiálu, například pěnovou hmotu, která je napuštěna dusíkem. Chtěli jsme použít veškerý materiál, který nebude časem reagovat na fyzikální vlastnosti obsahu. Vymysleli jsme obal, který poskytne co nejdelší dobu aklimatizace, abychom tak předešli jakémukoli termickému šoku, který by způsobil fyzický rozpad uskladněných rukopisů. V neděli dopoledne svatý otec navštívil římskou farnost Panny Marie Osvoboditelky v římské čtvrti Testaccio u příležitosti stého výročí konsekrace kostela, který je v duchovní správě Salesiánů. Benedikt XVI. V homilii řekl, že Bůh bývá někdy využíván, jako kdyby jen sloužil našim přáním a plánům, přičemž víra je ochuzována magickými a výhradně pozemskými prvky. Jestliže je v člověku fyzická žízeň po vodě, která je nevyhnutelná pro život na zemi, je v něm také žízeň duchovní, kterou může naplnit pouze Bůh. Po skončení mše si svatý otec vyslechl jednu báseň v římském dialektu. Bohužel vaším dialektem nemluvím, řekl, ale jako katolíci jsme všichni tak trochu Římané a neseme Řím ve svém srdci. V Austrálii se krátí čas příprav na Světové dny mládeže.
Naše vyslaná zpravodajkyně navštívila několik diecézí, které budou hostit mládež před začátkem samotného setkání. Zatímco velké množství mladých z celého světa bude v červenci putovat do Austrálie na největší mezinárodní událost roku, ve 28 diecézích této země připravují vše proto, aby účastníci prožili nezapomenutelné chvíle. Ahoj, jmenuji se Angela a těším se, jak budu moci obejmout ty, kdo přijedou na Světové dny mládeže. Světové dny mládeže upevní jednotu mezi katolíky, zvláště mladými z celého světa. Australská mládež zorganizovala už víc akcí, kde se modlilo a zpívalo za zdárný průběh celosvětového setkání. Musíme se přičinit o návrat mladých do církve. Světové dny mládeže jsou vynikající příležitostí, abychom jim vrátili nadšení. Je to důležitá etapa pro budoucnost naší víry. Na Světové dny mládeže jsme připravovali spoustu zajímavých akcí. V každé diecézi a v každé farnosti je nějaký člověk anebo nějaká skupina pověřena koordinovat setkání na místní úrovni, aby mladí, kteří přijedou, poznali místní víru a kulturu. Někteří z těchto koordinátorů z řad laiků či biskupů nám prozradili část svého programu, součástí něhož je například hudba, zábava, ale také bohoslužby a modlitby. Mezi velké události u nás v diecézi patří například australské barbecue. Je to bohoslužba ve velkém zábavním centru. Dále v pátek bude Den sociální spravedlnosti, bude to velkolepé. Pro ty, kdo přijedou do naší diecéze, jsme už připravili program na 4 dny a je velice napínavý. Očekáváme mnoho vojáků katolíků z celého světa, kteří se s námi podělí o svou víru. Těšíme se, jak je budeme moci přivítat na setkání mládeže. Světové dny mládeže znamenají vynikající možnosti a obrovskou událost. Je to tak úžasné a přitom jsme ještě ani nezačali. Australané si dobře uvědomují, že Světové dny mládeže jsou jedinečnou příležitostí, jak podnítit účast a zájem mladých o život a poslání církve. Tato událost je zároveň jakýsi katalyzátor, který všechny přivádí k Ježíši, zvláště pak v této době velké globalizace a sekularizace. Světové setkání mládeže pokládáme za nástroj rozvoje pastorace mládeže. Všem mladým chceme totiž vrátit odvahu. Věříme, že australské setkání bude katalyzátorem pro obnovu všech. Byli jsme zaplaveni pomocí, ať zevnitř nebo zvenčí křesťanské komunity. Během jednoho týdne bude našimi hosty v diecézi přibližně 1000 mladých. V naší diecézi máme heslo být svědky, protože bychom doopravdy chtěli každému mladému člověku dokázat svou víru a lásku k Ježíši. Poutníci, kteří přijedou, nám přinesou své dary, avšak mohu slíbit, že oni taky dostanou dary od nás. To bude báječné. Přípravný tým Světových dnů mládeže připravil brožuru s názvem Activate, kterou lze najít na internetu. Při jednom setkání jsem řekl mladým, že když se na ně zahledím, připadají mi jako klávesa reset na počítači. Celá tato příprava vnáší do církve novou sílu, ačkoliv mnozí zde si myslí, že církev už není v módě. Já si to nemyslím, jsem obklopen australskou mládeží, která se nemůže dočkat, jak ukáže světu nadšení ze své víry. Přijeďte na Světové dny mládeže a dostanete sílu. Benedikt XVI. Se minulou neděli na svatopetrském náměstí setkal se zástupci věřících římské diecéze, kterým odevzdal list o naléhavém poslání výchovy.
Svatý otec ve své promluvě připomněl příliš mnoho nejistot a pochybností, které ohrožují naši společnost, zdeformované obrazy, které komplikují snahu předávat mladým generacím něco účinného a jistého. Rodiče a učitelé se tak chtějí svého poslání mnohdy vzdát. Papež vybídl rodiče, aby předávali dětem vzácné a trvalé dědictví každodenní žité víry. Učitelé zase poprosil, aby nepředávali jenom poznatky a přitom ponechali stranou velkou otázku po pravdě, zejména o té pravdě, která může být v životě vodítkem. Láska se stává tělem. To je název konference o teologii lidského těla, kterou v uplynulých dnech zorganizoval Papežský institut Jana Pavla II. Pojďme se podívat na její průběh. V uplynulých dnech se v Římě na Papežském institutu Jana Pavla II. U svatého Jana v Lateránu konal seminář o teologii lidského těla pod názvem Láska se stává tělem. Cílem konference bylo vystihnout originalitu, s níž hledí na lidské tělo filozofie a teologie. Gilfredo Marengo, profesor teologické antropologie na Papežském institutu Jana Pavla II., vysvětluje význam iniciativy. Seminář je součástí normálního programu v životě našeho institutu a nemůže se nezabývat tématem těla, protože se zajímá o člověka, o manželství, o rodinu. Pak je zde podle mě zdůrazněna i další věc, jakási touha, aby tato témata nebyla součástí naší pedagogiky. Měla by být dostupná co největšímu počtu lidí. Vždyť to, čemu Jan Pavel II. Říkal spor o lidskost, lze nepochybně označit jako téma těla a lidské lásky. Tělo je nástrojem, skrze který žije člověk ve vztahu k sobě samému, k druhým a k okolnímu světu. Jak bylo zdůrazněno, jakákoliv citovost obsahuje i vlastní tělesnost, neboť obsahuje vlastní subjektivismus. Péče o krásu těla je nejenom ve shodě s teologií, ale řekněme obecněji je ve shodě s křesťanským životem, který po člověku žádá, aby se staral o sebe, tudíž i o své tělo, jež není pouhý nástroj ani nějaký bezvýznamný prvek. Řekl bych, že je mnohem důležitější, stejně tak jako námaha o spletitost, ve které moderní člověk prožívá skutečnost těla. Na jedné straně se přehnaně zdůrazňuje vzhled, na druhé straně dochází zase přímo k násilí na těle vlastním i druhých. Vidíme tedy napětí moderního člověka před vlastním tělem. Ježíš, syn Boží, je muž. Jak připomíná teoložka Annie Marie Pelletier, pro život církve to nepředstavuje nějaký nutný důsledek, nýbrž konstitutivní prvek naší víry. C'est d'abord une réalité essentielle du point de vue de la création. Je to důležité v prvé řadě z hlediska stvoření. Lidstvo, to je muž a žena, rozlišujeme mezi mužem a ženou. Je-li toto podstatné v procesu stvoření, platí to rovněž pro skutečnost spásy. A proto je důležité představovat si tuto skutečnost v celé své šířce, v celém biblickém vyprávění, počínaje knihou Genesis až po Apokalypsu, od začátku až do konce, čemuž říkáme eschatologie. Bůh se vtělil do muže, ale církev je matka. Tento symbolismus muže a ženy, Boha, manžela a církve snoubenky se ve skutečnosti rozvíjí již ve Starém zákoně a v tomto duchu lze interpretovat také Nový zákon, kde je církev povolána k tomu, aby poznávala sebe sama ve světle tohoto ženství. Církev je ovšem složena z mužů i žen a to vyžaduje, aby si své ženství v církvi uvědomovali nejenom ženy, ale i muži. I oni se mají naučit této ženskosti církve. V neděli 9. března v 10 hodin v Mládežnickém mezinárodním centru svatého Vavřince nedaleko svatopetrského náměstí bude Benedikt XVI. Předsedat mši svaté.